very beginning of one's birth, the functions of one's senses, mind, life, body, religion, patience, intelligence, shyness, opulence, strength, memory, and truthfulness are vanquished. Překlad. O můj pane, kvůli chtivým touhám existujícím od samého zrození jsou zničeny smysly, mysl, život, tělo, náboženství, trpělivost, inteligence, stud, bohatství, síla, paměť a věrnost pravdě. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, as stated in Srimad Bhagavatam, Kamam Hrid Rogam. Jak je řečeno ve Srimad Bhagavatamu, Kamam Hrid Rogam. Materialistic life means that one is afflicted by a formidable disease called lusty desire. Materialistický život znamená být nakažen vážnou nemocí zvanou chtíč. Liberation means freedom from lusty desires because it is only due to such desires that one must accept repeated birth and death. Osvobození znamená být zbaven chtivých tužeb, protože pouze kvůli nim musí živá bytost podstupovat opakované zrození a smrt. As long as one's lusty desires are unfulfilled, one must take birth after birth to fulfill them. Dokud se jejich chtivé touhy nesplní, musí se znovu a znovu rodit a usilovat o jejich vyplnění. Because of material desires, therefore, one performs various types of activities and receives various types of bodies with which to try to fulfill desires that are never satisfied. Kvůli hmotným touhám se tedy věnuje různým druhům činností a získává různé druhy těl, s nimiž se snaží splnit své touhy, které nejsou nikdy uspokojeny. The only remedy is to take devotional service, which begins when one is free from all material desires. Jedinou pomocí je přijmout proces oddané služby, která začíná tehdy, když je živá bytost prostá všech hmotných tužeb. Anya bilashita shunyam. Anya bilashita means material desire and shunyam means free from. Anya bilášitá šunyam. Anya bilášitá znamená hmotná touha a šunyam znamená oproštěná od. The spiritual soul has spiritual activities and spiritual desires as described by Sri Chaitanya Mahaprabhu, Mama Janmani Janmani Ishvare, Bhavatad Bhaktir Ohitu Kitvayi. Duši charakterizují duchovní činnosti a duchovní touhy, které popsal Sri Chaitanya Mahaprabhu, Mama Janmani Janmanishvara Bhavatad Bhaktir Ohitu Kitvayi. Unalloyed devotion to the service of the Lord is the only spiritual desire. Čistá oddanost službě Pánu je jediná duchovní touha. To fulfill this spiritual desire, however, one must be free from all material desires. V zájmu vyplnění této duchovní touhy se ovšem živá bytost musí zbavit všech hmotných tužeb. Desirelessness means freedom from material desires. Být bez tužeb znamená nemít žádné hmotné touhy. This is described by Srila Rupa Goswami as Anya Bilashita Shunya. To popisuje Srila Rupa Goswami výrazem Anya Bilashita Shunyam. As soon as one has material desires, one loses his spiritual identity. Jakmile má živá bytost hmotné touhy, ztrácí svou duchovní totožnost. And all the paraphernalia of one's life, including one's senses, body, religion, patience, and intelligence, are deviated from one's original Krishna consciousness. Vše, co souvisí s jejím životem, včetně jejich smyslu, těla, náboženství, trpělivosti a inteligence, je pak oddělené od jejího původního vědomí Krishny. As soon as one has material desires, one cannot properly utilize his senses, intelligence, mind, and so on for the satisfaction of the Supreme Personality of Godhead. Když má hmotné touhy, nemůže náležitě používat své smysly, inteligenci, mysl a podobně pro uspokojení nejvyšší osobnosti božství. Mayavadi philosophers want to become impersonal, senseless, and mindless, but that is not possible. Majaváští filozofové se snaží zbavit osobní existence, nemít smysly ani mysl, ale to není možné. A living entity must be living, always existing with desires, ambitions, and so on. Živá bytost musí žít, mít touhy, ambice a tak dále. These should be purified, however, so that one can desire spiritually and be spiritually ambitious without material contamination. Ty však musí být očištěny, aby mohla toužit duchovně a mít duchovní ambice prosté hmotného znečištění. In every living entity these propensities exist because he is a living entity. Tyto sklony má, protože je živou bytostí. When materially contaminated, however, one is put into the hands of material misery, janma mrityu jara vyadhi. Když je však znečištěná hmotou, je vydána na pospas hmotnému utrpení. Janma mrityu jara vyadhi. If one wants to stop repeated birth and death, one must take to the devotional service of the Lord, sarvapariva nirmuktam tatparatena nirmalam rishikena sevanam bhaktaruchite. Chce-li ukončit opakované rození a smrt, musí se začít věnovat oddané službě Pánu. Bhakti or devotional service means engaging all our senses in the service of the Lord, the Supreme Personality of Godhead, the Master of all the senses.
Bhakti oddaná služba znamená zaměstnat všechny své smysly službou Pánu, nejvyšší osobnosti božství, vládce všech smyslů. When the spirit soul renders service unto the Supreme, there are two side effects. Když duše slouží nejvyššímu, má to dva vedlejší účinky. One is freed from all material designations, and simply by being employed in the service of the Lord, one's senses are purified. Oprostí se od všech hmotných označení a její smysly se službou Pánu očistí. Indriyani manak prana, atma dharmo dhritir matihi, Hare Shri Teja Smriti Satyam, Yasya Nashantim Chanmana. So, this lusty desire, we could compare it to a deadly virus that attacks one's computer. Takže tyto chtivé touhy bychom mohli přirovnat k smrtelným virusům, které napadnou náš počítač. Or a deadly disease that enters one's body. Nebo smrtelná nemoc, která vstoupí do našeho těla. And it's like a poison. Je jako jed. When one takes this poison of lusty desires, then everything ceases to work properly. Když přijmeme ten jed hmotných tužeb a chtivých tužeb, tak všechno přestane správně fungovat. And interestingly enough, the word for sense gratification, vishaya, is also the same word for poison. A je velice zajímavé, že to samé slovo, které se používá pro smyslový požitek vishaya, je také používáno pro slovo jed. It appears like it's going to be a very enjoyable experience, but actually it's poison. Vypadá to, že to bude velice radostiplná zkušenost, ale ve skutečnosti si je to jed. Because when a person is afflicted by lusty desires, then his mind doesn't work properly. Že když je osoba sužována a chtivými touhami, tak jeho mysl správně nefunguje. He can't appraise things in a proper way. Nemůže dělat věci správným způsobem. His life air is also disturbed. Jeho životní vzduch je také rozrušen. He's misusing his life A on zneužívá svého života. for the wrong purpose. Za špatným účelem. That's not what the life air is meant for. To není účel, za kterým existuje životní vzduch. His body won't function properly. Ani jeho tělo nebude fungovat správně. For example, we see that as one engages in lusty desires, his lifespan is decreased. Například můžeme vidět, že když někdo se zaměstná ve vyplňování chtivých tužeb, tak jeho délka života se zmenšuje. By wasting his vital fluid, then the vitality of the body is diminished. A tím, že plýtvá svýma životníma látkama, tak jeho vitalita je snížena. Here it says, Mati, his intelligence is decreased. A tady je řečeno Mati, že jeho inteligence se také snižuje. Smriti means his memory is lost. Smrti znamená, že jeho paměť je ztracena. Whereas on the other hand, those who practice brahmacharya, they can remember everything. A na druhé straně ti, kteří praktikují brahmacharu, ten si můžou pamatovat všecko. Naishtika brahmacharis are famous for being able to remember everything that they've heard from their spiritual master. Naishtika brahmachari jsou známí tím, že jsou schopni si pamatovat všechno, co slyšeli od svého duchovního mistra. Whereas those who indulge more and more in lusty activities, they can't remember anything. A na druhou stranu ti, kteří se více a více zaměstnávají v chtivých činnostech, si nemůžou pamatovat nic. Yesterday we were discussing one famous inventor in former Yugoslavia, Mr. Tesla. A včera jsme diskutovali o jednom velice známém vynálezci, který se nazývá pan Tesla. You've heard of him, yeah. So I was told that he was celibate and vegetarian. A já jsem se dozvěděl, že on žil v celibátu, že byl vegetarián. You'll find many great minds. They also have a similar practice. A můžeme se dozvědět, nebo můžeme zjistit, že mnoho velkých mozků mělo podobné praktiky jako my. In the Vedic culture, it's always like that. A ve védické kultuře je tomu tak vždy. Then lusty desires, they also, it ruins one's opulence, A chtivé touhy také zničí naše bohatství, shyness, náš stud. like we see now. And people are, they've lost all their shyness. A jako dneska můžeme vidět, že lidé ztratili veškerý stud.
posing naked in so many ways, acting in movies, lusty activities in movies. Pozují nahatý všude možně a to samé ve filmech, kde pozují různým způsobem. Dressing almost naked. Oblíkají se tak, že jsou téměř nazí. This is a feminine quality, this shyness and are a feminine quality. Especially for women, shyness is so important. A toto je jako ženská vlastnost. Ten stud je pro ženu tak důležitá vlastnost. When the women lose their shyness, then the society is ruined. Když ženy ztratí svůj stud, tak společnost je zničena. And that's what's happened. To se přesně stalo. The men have lost their intelligence due to lusty desires. The women have lost their shyness. Muži ztratili svoji inteligenci díky chtivým touhám a ženy ztratili svůj stud. Opulence has been lost. Tím se ztratilo také bohatství. Formerly they used to hold big fire sacrifices with tons of ghee and grains and gold. Dříve se dělaly védské oběti, ohňové oběti, kdy se obětovalo tuny ghee a obilí a zlato. Women used to wear golden jewelry, golden bangles. Now they wear plastic. Dříve ženy nosily zlaté náramky a zlaté ozdoby, dneska nosí plastik, umělou hmotu. Formerly whenever a respectable person ate, it was either on gold utensils or silver or at least metal. A dříve, když jedla nějaká úctyhodná osoba, tak jedla vždycky na zlatých jako podnosech nebo aspoň stříbrných, minimálně na nějakých kovových. Now, plastic. Teďka máme umělou hmotu. So opulence is diminished, strength is diminished. Takže bohatství se snížilo, síla se snížila. Formerly we were hearing about these kshatriyas who were as powerful as 10,000 elephants. Slyšíme o tom, že kšatriové dříve byli tak silní jako třeba 10 000 slonů. That was not an exaggeration. Což nebylo přehánění. But we don't hear anyone today who's as strong as 10,000 elephants. Ale dneska neslyšíme o nikom, kdo by byl tak silný jako 10 000 slonů. Religion has been lost Náboženství se také ztratilo. by lusty desires. Díky chtivým touhám. Nunam pramata kurute vikarma yadindriya pritaya apnoti. This indriya prita, this desire to gratify the senses, it makes one mad. A tato indriya prita, ta touha užívat si svých smyslů, nás zblázní. He doesn't care about God anymore. He doesn't care about religion. Už se pak nikdo nestará o Boha nebo o náboženství. He'll do anything. Udělá cokoliv. And the remarkable thing is that although he tries to satisfy this lust, it can never be satisfied. A ta zajímavá věc je, že přestože se snaží uspokojit tento chtíč, tak ten nemůže být nikdy uspokojen. It's like if you put on a fire some fuel, some liquid fuel, and you think, now I'll finish off this fire. Just extinguish it with this fuel. To je jako když máte oheň a lejete do něj nějaké tekuté palivo a myslíte si, že tím ten oheň uhasíte. It's liquid. I'm sure it'll put out the fire. No, je to tekutina, tak já jsem si jistý, že ten oheň to uhasí. Because his intelligence is lost, he thinks, well, any liquid will put out the fire. Protože jeho inteligence je ztracena, tak si myslí, že jakákoliv tekutina musí uhasit oheň. So the more gasoline you pour on the fire, what happens? A čím víc nafty tam lejete, co se stane? Gets bigger. Tak se to zvětší akorát. And the more you put, the bigger it gets. A čím víc tam toho nalejete, tím větší oheň budete mít. So the more attempts they make to put out the painful fire of lust by more lusty activities, the fire just gets bigger. Takže čím více se oni snaží chtivými činnostmi uspokojit svůj chtíč, tak ten chtíč se jenom zvětšuje. And finally, it gets so big that the only way to put it out is nuclear explosion. A nakonec je tak velký, že jediný způsob, jak ho zničit, ten las je nukleární exploze. Svaha. So either you offer yourself into the fire of Krishna's service, svaha, or you offer in another way. Buď se obětujete do ohně Kršnovy služby, anebo se budete muset obětovat jiným způsobem. But the other way is not very pleasant. Ale ten druhý způsob není tak radostný.
But if one offers all of his desires for the service of Krishna, then look at all the nice things he gets. Ale když se obětujeme pro službu Kršnovi, tak se podívejte, jaké všechny pěkné věci získáme. Senses work nicely. Smysly fungují pěkně. Mind works nicely. Mysl dobře funguje. Life, live a nice, long life. Budeme žít krásný dlouhý život. Eternal life. Věčný život. Body works nicely. Tělo pracuje dobře. You have religion. Máme náboženství. You have patience. Máme trpělivost. You get intelligence. Budeme mít inteligenci. Shyness. Stud. Opulence. Bohatství. Strength. Sílu. Memory. Paměť. And truthfulness. A pravdomluvnost. Just by serving Krishna. Jenom tím, že budeme sloužit Kršnovi. We can see what happened to Duryodhana, because instead of serving Krishna, he served his lusty desires. Můžeme vidět, co se stalo Duryodhanovi, protože místo, aby sloužil Kršnovi, tak sloužil svým chtivým touhám. Kamadinam katina katida palita durnideshas. But the devotee says, I've been serving these bad masters, lust, anger and greed, for such a long time. Ale Odana řekne, já jsem sloužil tímto chtivým touhám, které jsou tak špatným pánem velice dlouhou dobu. No karuna, no trapa, no pashanti, but they give me no mercy, no relief, no peace. Ale oni mi nedali žádnou milost, žádnou úlevu a žádný klid. But now, by the mercy of the Lord and His devotees, I have come to my intelligence, my buddhi has returned. Ale nyní díky milosti Odaným a milosti Pána se moje inteligence vrátila. And now I've decided that I'm going to take shelter of the lotus feet of Krishna. A teďka jsem se rozhodl, že přijmu útočiště u lotosových nohou Kršny. And according to this verse, when one engages all of his senses in the service of the Lord, then he becomes free from material designations and his senses are purified. Tím, že se zaměstnáme plně v oddané službě Pánu, tak se zbavíme hmotných označení a naše smysly budou plně očištěny. Well, this is the importance of the Krishna consciousness movement. Tak to je důležité zahnutí pro vědomí Kršny. What other way can people understand these things? Jakým jiným způsobem můžou lidé chápat tyhle věci? Without the Krishna consciousness movement, this world is doomed. Bez vědomí Kršny je tento svět zatracený. And we can see more and more they engage in sinful activities and then the reactions come. Můžeme vidět, že více a více se zaměstnávají hříšnými činnostmi a proto přichází více a víc reakcí. And then they try with more lusty activities to solve the problem. A pak se více chtivými činnostmi snaží vyřešit ten problém. That just keeps getting worse. Ale ono to se zhoršuje a zhoršuje. But the devotees are happily chanting and dancing. Ale oni šťastně tancují a zpívají. They asked Prabhupada what would happen during the war. Prabhupada said the devotees will be chanting Hare Krishna. Jako když se zeptali Prabhupády, co se bude dít s Odaným a během války, tak Prabhupád řekl, že Odany budou zpívat Hare Krishna. What else are we going to do? Just sit around and discuss politics? Co jiného bychom dělali, že budeme sedět spolu a budeme diskutovat politiku? Chant Hare Krishna and prepare ourselves for going back to Godhead. Budeme zpívat Hare Krishna a budeme se připravit na to, aby jsme se vrátili zpátky k Bohu. Either we have to leave today or tomorrow. Ať už odejdeme dneska nebo zítra. So that's up to Krishna. To je na Krishna. Are there any questions? Má někdo nějakou otázku? There's one other point. Srila Prabhupada criticizes the Mayavadi philosophers here too. Je tady ještě jeden bod, kde Srila Prabhupada kritizuje Mayavadiny. Their desire to become mindless and without identity Jejich touha stát se bez mysli a bez identity. and desireless. A bez tužeb. But Prabhupada pointed out none of these things are possible. Ale Prabhupada tady poukazuje, že žádná z těch věcí není možná. You can't become mindless, you can't become desireless, and you can't become an imperson. Nemůžete být bez mysli, bez tužeb, nebo nemůžete přestat být osobností. Because every living entity eternally is a person and has desires and has a mind. Protože každá živá bytost je od nepaměti osoba, má touhy a má mysl. Well, they have these so-called yoga meetings and everyone sits there, okay, now let's become desireless. Let's not think of anything.
Oni mají takové jogové setkání, kde si sednou a takhle si myslí, OK, tak teďka se staneme ničím, prostě nebudeme na nic myslet. But even the desire to become desireless is a desire. Ale jenom ta touha být bez tužeb je taky touha. So you have to not desire to become desireless. Takže my nesmíme toužit, aby jsme nebyli bez tužeb. But that's also a desire. A to je taky touha. To desire not to become desireless. Že toužíme, aby jsme neměli touhy. So they just sit there and try to not think of anything. Takže oni tam jenom sedí a snaží se, aby na nic nemysleli. That lasts maybe half a second. Což to dá asi tak půl sekundy. How can you not think of anything? Jak se dá myslet na nic? Even if you think, I'm not going to think of anything, I když si myslíte, já teďka nebudu na nic myslet, you're thinking of something. tak na něco myslíte. So what cheating is this? Tak co to je za podvod? And they take money from people and they teach them, now we're going to teach you how to become, God, A oni berou od lidí peníze a říkají, no my vás teďka naučíme, jak se stát desireless, bez tužeb, let go. abyste byli prostě osvobozeni. They don't let go. A oni vás nenechají. They don't let go of Maya and Maya doesn't let go of them. A Maya vás nenechá, vy nenecháte Maji. It's a very strong relationship between themselves and Maya. Je to velice silný vztah mezi jimi a Majou. They won't give up their lusty desires for anything. Oni se ani za nic nevzdají svých chtivých tužeb. So they're also rascals. Takže i oni jsou darebáci. The materialists are rascals and the impersonalists are also rascals. Takže materialisté jsou darebáci a impersonalisté taky. Jaká otázka? Speaking The question is if it is for the purpose of expanding ISKCON, if we do some charitable activities, like for example if children need some donations. best thing is to give them Krishna consciousness. Nejlepší je dát jim vědomí Krishny. That's the best charity. To je ta nejlepší dobročinnost. Lord Chaitanya Mahaprabhu is famous. Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gaura Tushenama. What charity did he give? A Chaitanya Mahaprabhu je tím nejznámější. A jakou dával dobročinnost? He gave love of Godhead. Dával lásku k Bohu. What did Jesus give? Co dal Ježíš? He gave love of Godhead. Dával lásku k Bohu. They're considered the most charitable. A oni jsou považováni za ty What nejdobročinnější. did Prabhupada give? Co nám dal Prabhupada? Prabhupada came with 40 rupees. He didn't come out and give, a few paisa to every person who saw it. Prabhupada přišel se 40 rupiema a nerozdával po každému pár paisa. I'm coming from the land of Dharma. Let me give you a few paisa. Přicházím ze země Dharmy, tak vám tady dám každému pár halířů. No, Prabhupada gave Krishna. Ne, Prabhupada dával So, Krishnu. if you really want to be charitable, then give Krishna. Takže když skutečně chcete být dobročinní, dávejte Krishnu. Otherwise, if you give with some material thing, with some material desire, then that will not be very beneficial. Jinak když budete rozdávat s nějakou hmotnou toho za nějakým účelem, tak to nebude moc We read prospěšné. about that type of charity in the Bhagavad Gita. Kde čteme o takovém druhu dobročinnosti v Bhagavad Gita. Charity in the mode of ignorance, in the mode of passion, in the mode of goodness. A dobročinnost v kvalitě vášně, nevědomosti a dobra. But if you give Krishna, then that's transcendental. Ale když budete dávat Krishnu, tak to je transcendentální. Of course, giving in charity something in the mode of goodness, if one knows what the mode of goodness is better than giving in the mode of ignorance. Samozřejmě dávat nějakou dobročinnost v kvalitě dobra, pokud víme, co to je kvalita dobra, tak je lepší, než dávat v kvalitě nevědomosti. But still, the best thing, if they're children, why not give them prasada? Ale přesto, když jsou to děti, proč jim nedá třeba prasáda? Why not give them the holy name? Jo, proč jim nedá svaté jméno? Why not? It's like we were just in Bosnia, and there was a young lady. She'd been a devotee for 2 years. Jako teďka jsem byl v Bosně, tam byla mladá dáma, která byla už dodaný 2 roky. So 2 years ago, when she was 16,
she was invited to a program. She came. She immediately became a devotee. A ona před 2 rokama, když bylo 16, tak byla pozvána na nějaký program a okamžitě se z ní stala oddaná. And she introduced her sister, who was younger, maybe 8 years old or 9 years old. A svoji sestře, která byla asi 9 nebo 8 nebo 9 let stará, She became a devotee. tak představila vědomí Krishna a i z ní se stala oddaná. And they're both wonderful devotees. A z obou jsou úžasné oddané. All good qualities. Tak mají všechny dobré vlastnosti. So isn't that the best thing to give people? Není to tady ta nejlepší věc, kterou lidem můžeme dát? Give children Krishna consciousness. Dávejte dětskám vědomí Krishny. Whatever else you give them, that's cheating. Cokoliv jiného jim dáte, je to podvod. You're making them more attached to the material world. Protože vy zapříčinujete, že oni se víc připutají k hmotnému světu. Because the implication is, I'm giving you something very nice, but if it's material, then they'll become attached to that. Protože ta věc je, že něco dáte pěkného, ale je to materiální věc, oni se k tomu připoutají. Isn't it? When you give a gift, the whole idea is you want the person to treasure the gift. You want him to put it to his chest like that. Protože když někomu dáte nějaký dárek, tak co s tím chcete docílit a oni se k tomu připoutali a dali se takhle k srdci. Like at Christmas, when someone opens a gift, if they go like this, and then I gave a good gift. Jako třeba o Vánoci, když někdo otevře ten balíček od vás a vidí to, takhle si to dá k srdci, tak víte, jo, dal jsem mu dobrý dárek. So you want them to treasure that gift. Takže vy chcete, aby si ho vážili toho dárku. So what do you want them to treasure at their heart? Takže co chcete, aby si vážili opravdu z celého srdce? What gift? Jaký dárek? The Krishna. Krishna. So give Krishna. Tak jim dávajte Krishna. That's what we're for. We're here to give Krishna. To je stejně, proč jsme tady, aby jsme dávali Krishna. So many other organizations, they give other things, but we're supposed to just give Krishna. Tolik jiných organizací dává tolik různých věcí, ale my jsme tady o to, aby jsme dávali Krishna. And it's not if we just give Krishna, then we're sectarian, narrow-minded, this and that. Ale není to tak, že když dáváme jenom Krishnu, že jsme sektářský, že jsme úzkoprostí to a tamto. How can we be sectarian? We're giving God, who's the controller of everything. Jak můžeme být sektářští, když dáváme Boha, který je vládcem všeho? Not only that, but he is everything. Vasudeva Sarvamiti. A nejenom to, on je všechno. How's that sectarian? We're giving everything. Jak to může být sektářské? My dáváme všechno. He's even in every atom. Andantarasta paramanu chayantarastam. On je dokonce v každém atomu. So at least they can't call us sectarian if we only give Krishna. Ani oni nás nemůžou nazývat sektářskými, když dáváme pouze Krishnu. Any other question? Ještě nějaká jiná otázka? Yeah. My question is, if you're trying to give Krishna to others, for example, we're trying to distribute books, what are the main mistakes we should avoid? What are the main mistakes we should avoid? Especially in the beginning. When you're trying to distribute books? Yep. Well, the main thing is don't be attached to the results. Ta hlavní věc je, aby si nebyla připoutaná k výsledku. Because if you become attached to the results, then you'll be up and down all the time. Protože když budeš připoutaná k výsledkům, tak budeš pořád jednou dole, jednou nahoře. And while you're distributing books, you should remember Krishna. A zatímco rozdáváš knížky, tak by si měla vzpomínat na Krishnu. Why are you distributing books? Proč rozdáváš knížky? Of course, the distribution of the book is not in your control. Samozřejmě to rozdání té knížky není pod tvojí kontrolou. We simply try our best to distribute the books, and the rest is up to Krishna. My se opravdu snažíme co nejlépe tu knihu rozdat, ale zbytek je na Krishnovi. I remember once I was on a marathon, book distribution marathon in England. Vzpomínám si, že jednou jsem byl na maratonu rozdávání knížek v Anglii. And it was very, very cold. It was freezing. A byla hrozná zima, mrzlo prostě. And it was a long marathon. Byl to dlouhý maraton. And we were in a truck. We were in one of those vans. A my jsme byli v jednom takovém vanu. And so I had been doing all right. Tak mně se docela dařilo. But this was one of the last days. Ale tohle to byl jeden z posledních dnů. And it was extremely cold. A byla hrozná zima. And I was in the van. Tak já jsem byl v tom vanu. And the driver of the van, the devotee driving, a ten oddaný, který řídil, he was really enthusiastic. Byl opravdu entuziastický. He was so fired up. Byl tak nadšený. He was selling books even while he was parking the van. On prodal knížky, když parkoval to auto. I mean, he was so fired up.
he couldn't even wait to get out of the van. He was parking and selling books. He sold 3 or 4 books before we even parked. Byl tak nadšený, že během toho, jak parkoval, tak prodal ještě 3 nebo 4 knížky. On už ani nemohl se dočkat, než vyleze z toho auta. As soon as he parked, he jumped out of the van with his distributing books as he was walking down the street. A jakmile jsme zaparkovali, tak on prostě vyskočil z toho auta s plnou taškou knížek a prostě entuziasticky rozdával knížky na všechny strany. And this was not the mood that I was in at that particular point. A to nebyla nálada, ve které jsem byl já v ten okamžik. I didn't feel very enthusiastic. Já jsem se necítil moc nadšeně. So I thought I should take some rest. Jste si mysleli, že bych si měl možná malinko odpočít. We just got there. I thought I should take some rest. Když jsme tam akorát dojeli, tak já jsem si hned myslel, že bych si měl odpočít. And, I was trying to rest peacefully. Tak jsem se snažil klidně si odpočinout. And the devotee came back to fill up his bag again. A ten přišel zpátky, aby se naplnil tašku. He said, why don't you come on out? It's great out there. A ona mě jako zavolala, hej, pojď ven, je to tam úžasný. Take your books like anything. Oni berou ty knížky jako nikdy. I said, yeah, I'm getting ready. Já jsem říkal, jo, já se připravuju. So anyway, this happened a few times and I was still trying to get ready to go out. Tak to se stalo párkrát, takhle se to zopakovalo, jsem se stále snažil připravit, na to bych šel ven. Finally I decided that I should go out. Tak jsem se nakonec rozhodl, že teda půjdu ven. But I decided I wouldn't distribute, but I'd just go out. Ale já jsem se rozhodl, že nebudu rozdávat, že jenom půjdu ven. So I went out, I had this bag of books, but, I had the books in the bag on the ground next to me. I'm standing there. Takže já jsem si šel teda ven, ale vzal jsem si ty knížky a dal jsem si v tašce vedle mě, zavřenou I thought at least I should stand out there, I should make some attempt. Takže jsem si myslel, že tam aspoň musím jako stát, že to jako musím udělat nějaký úsilí. I didn't have any books in my hand. V ruce jsem neměl Bag was there on the ground. A měl jsem tam tašku s nimi na zemi. Standing there cold. A stál jsem tam velmi zima. And I don't know what I was expecting to happen. A nevím, co jsem jako čekal, že se stane. That some person came up and saw a little bit of color in the bag. It must have been just a little bit of color or something on the book there in the bag. A nějaká osoba ale ke mně přišla a viděla tam růžek ty knížky, jak tam čovala z ty Said, tašky. Came up and said, what is that? Tak on ke mně přišel a říkal, co tam máš? I said, what? Já jsem se ptal, co myslíš? They said, that. Tohle. There's what is that? Some color or something there. Tam něco je, to je nějaká barva, něco tam je. So I said, you mean that? Tak jsem se to jako, myslíš tam to, jako jo? They said, yeah, that. Já myslím to. So I said, all right. So I took it out and I showed it. I said, it's a book. Tak já jsem to vyhnal a říkám, no je to knížka. Let me see that book. Jo, ok, tak si můžu se podívat. This is great. How much do you want for it? No to je úžasný, kolik za to chceš? Give whatever you like. Já jsem říkal, no co můžeš dát, dej. So they gave a nice donation. Tak dal pěkný příspěvek. And I became inspired and I sold so many books. A mě to inspirovalo, tak jsem pak rozdal tolik knížek. So you could say the most important thing is to get out of the van. Takže se dá říct, že ta nejdůležitější věc je vypadnout z toho auta. Most important thing about book distribution is to get out of the van. Nejdůležitější věc o rozdávání knížek je být venku. If you get out, jak jste venku, there's a good chance that it'll be successful. tak už je velká šance, že budete úspěšný. Is there any passage mentioning in the scriptures how inhabitants of spiritual world, how they perceive material world? Yeah, with great pity. Ano, s velkou lítostí. They're very sorry for the poor souls in this material. Oni mají velký soucit s těma ubohýma dušima v tomto světě. And sometimes they come A to někdy save them. oni dokonce přichází, aby je zachránili. Sometimes the Lord says, I want someone to go down and preach amongst those eternal associates. And so sometimes they do that. Někdy Pán řekne mezi většími společníky, že by chtěl, aby tam někdo šel do toho materiálního světa a kázal tam, takže to někdo udělá. Greatest compassion. S největším soucitem. Nitya siddhas, when those Nitya mukta
personalities come down to this world of the Nityabhadas and they try to save them. It's such mercy. Když tyto věčně osvobozené živé bytosti přijdou mezi ty věčně podmíněné v tomto světě, to je taková milost. They have no reason to come. It's not like they have to come here. They just come out of their mercy. Oni nemají jako žádný důvod sem chodit, oni přichází jenom ze své čisté milosti. Thank you very much. Bhagavatam ki jai.